Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Než se do toho pustím, opět připomenu tuto sobotu 21.00 živák, takže, když se budete chtít na něco zeptat, napište pod ta videa a označte to tu otázku slovem živák. No a o čem bude ten dnešní díl? Ten bude zejména o daňovém balíčku této vlády, poté o penzijním spoření a stavebním spoření, a také se něco dozvíte o změně pohlaví. Jdeme na to! Než se pustím do té hlavní aktuality, což je ten daňový, nebo vládní, nebo konzolidační balíček, tak jeden návrat do minulosti. Minulý týden jsem tady hovořil o inflaci a toto téma vás nenechalo chladným, takže se tady pochlubím s tím, co jste mi poslali. První obrázek, tady vidíte premiéra Petra Fialu a u toho text. Za inflaci jsou zodpovědní voliči. Kdyby nás nevolili, Nestalo by se to. Tak já děkuji za zaslání. Teďka druhý takový obrázek. V tom prvním řádku vlastně horním je Babiš Putin, kdo může za inflaci. V tom druhém je Babiš Putin a v tom třetím je ČNB. Jo, vidíte to tady krásně. No, já vám děkuji za to zaslání, je vidět, že ta interakce funguje. No, ale nyní se pustíme ještě před tím balíčkem do boje s dezinformacemi. To je ta příručka slavná. Jakkoliv tedy dneska ji odložím, protože v této souvislosti mě zaujalo něco jiného. A zase jste mi to poslali vy. Petr Fiala, dneska to bude hodně o, o premiérovi, já se omlouvám. Petr Fiala v roce 2016 řekl, tady to vidíte, že policie má občany chránit, ne korigovat jejich názory. Ne korigovat jejich názory. Oproti tomu v současné době sdělil úplně něco jiného. My musíme chránit za každou cenu, a na tom záleží osobně i mě, svobodu slova projevu. Všechny atributy, které ke svobodné společnosti patří. Na druhé straně lidé mají právo na to, aby informace byly korigovány. Tak dokonce i přesně ten termín. Takže když byl v opozici, tak policie eh, nemá korigovat, neboli stát korigovat názory občanů když je ve vládě, tak naopak na to mají právo, aby ty informace byly korigovány. Za mě nepřijatelné. Buď platí jedno nebo druhé bez ohledu na to, kde jsem. Buď jsem demokrat nebo nejsem. A nezáleží, jestli jsem v opozici nebo v koalici. To mně přijde jakoby skoro důležitější věc, než se každý týden vracet v té příručce. Příští týden doufám, ukončím. Tak a teďka jdeme na daňový balíček vlády. Nejprve taková infografika, co se vlastně změnilo, vy to asi znáte, tak to vemu v rychlosti. 10% sazba se nabrhuje zrušit, takže by byla jenom ta základní 21%, ta zůstává a ta snížená by byla 12%. Z 10% do 12% sazby se posune vodné, stočné, teplo, dětská výživa a tak dále. Naopak z 10 do 21 různé služby, třeba jako kadeřnictví, ale třeba čepované pivo. Naopak z 10 do 0, tam bude jediná položka, a to jsou knihy. Naopak z té 15% sazby se do 12% tam klesnou potraviny. Údajně se nemá vybrat více peněz, má to být jednodušší a srozumitelnější. Tak ani to se nenaplnilo, protože třeba je debata kolem toho, jestli nápoje, a to mám na třeba vodu, to má neslazené nápoje, mají být v té nižší sazbě za mě, ale oni jsou jako nápoje, jako celek, v té základní sazbě 21%. A takže to už mi jako by moc srozumitelné nepřijde, protože kolem toho je debata, proč by slazené i neslazené nápoje měly být vlastně ve, ve stejné sazbě, protože celá řada lidí považuje nápoje, teď narážím tedy na vodu. Když si to koupíte v, v obchodě, tak by to mělo být mezi potravinami v té nižší sazbě, logicky. Noviny budou mít sazbu 21, časopisy 12 a knihy, jak už jsem řekl, 0. Ne, nevím, jaký je rozdíl mezi teda novinama a časopisama. Tak vidíte, že v tom ten zmatek i nadále zůstává, takže, že by se to nějak zjednodušilo, tam nevidím. Jestli se údajně nemá víc vybrat, tak těm změnám moc nerozumím. A teď se na to pojďme podívat optikou předvolebních slibů. Tady mám pro vás pár připomínek. První. Stát nesmí trestat lidi za to, že si koupí byt nebo dům nebo provozovnu, kde podnikají, aby uživili sebe a rodinu. Zvyšování daně z nemovitosti nepřipustíme. Druhý obrázek. Mít kde bydlet není luxus, odmítáme vyšší zdanění nemovitosti. Tak, co se stalo? Zvýší se daň z nemovitosti. Kromě toho se také zvýší daň z příjmu právnických osob z 19 na 21%. No a tady máme takové vysvětlení od přímo od Zbyňka Staňury, který tam byl mimochodem i focen, že jde o billboardovou zkratku. Vláda se nevyhne zvyšování některých daní. Předvolební heslo o jejich nezvyšování bylo podle Zbyňka Staňury jen billboardovou zkratkou. Říkali jsme, že nechceme zvýšit celkové daňové zatížení. Nikoliv ty jednotlivé daně. Takhle to vysvětluje Zbyněk Staňura. No a teď se podívejme opět zpátky zase na obrázek. Dneska to bude takové akčnější. A tady jsem našel, spolu nezvýšíme žádné daně. Takže tam není o tom, o, o daňové kvótě, ale že nezvýšíme žádné daně. Takže si kolegové z ODS bohužel protiřečí. Tak, to bylo před volbami, to bylo i těsně po volbách. Já bych dokonce v rámci megavstřícnosti tohle to všechno zapomenul, protože mezi tím je válka, byla válka od minulého února na Ukrajině, ta trvá dodnes, situace se změnila, tak je možné i změnit ten přístup. Nicméně, to, že se nebudou zvyšovat daně a že se bude především škrtat ve výdajích, tvrdil, Premiér ještě v říjnu roku 2022. A tady jsem si pro vás připravil krátké video, abyste si to poslechli v originále. Jdeme na to. Váš vzkaz našim divákům, voličům, občanům této země je, že vaše vláda v žádném případě nebude zvedat daně fyzickým osobám, to znamená ne, domácnostem, řekněme to takto, nebudete zvedat DPH. Nebudeme, nebudeme zvedat daně. Máme Nebu... to v programovém a... prohlášení a chceme to dodržet. Ano, no já se ptám, jestli budete, nebude. nebudete. Ne, to je jasná my, my, my opravdu nevěříme v to, že máme prostě vybrat od lidí více peněz a všechno to zase přerozdělit. To opravdu není správná politika a nikdy to nikomu nepomohlo. To, že musíme v té mimořádné situaci sáhnout v mimořádnému prostředku, což je válečná daň, to uděláme ale jsme připraveni držet tu daňovou úroveň tak, jak ji máme, jak jsme se k tomu ano, zavázali. Pane premiére, mě jde skutečně jenom o to, říkám, aby, aby diváci odnes nějakou jasnou. Takže žádné ne, ne, zvyšování, ne, daní zvyšování daní, daní pro nebude. fyzické osoby, žádné zvyšování ne. DPH, žádné ne. zvyšování daní pro živnostníky, ne. ani malé firmy. Ne, nebudeme zvyšovat daně, tečka. Ano, nebudete zvyšovat daně. Ne. Nebudeme zvyšovat daně, tečka. Slyšeli jste to. Říjen 2022. Mimochodem, politici ODS to opakovali ještě před několika týdny, že se nebudou zvyšovat daně, že se nebudou zvyšovat přímé daně, daně z příjmu. A jak vidíte, je v návrhu, že se bude zvyšovat daň z příjmu právnických osob. Budou se zvyšovat odvody pro živnostníky. To znamená, že se to zvyšuje. A tyhle ty sliby tady zazněly ne těsně po volbách, ale ty zazněly už v době, kdy tady válka byla, už v době, kdy jsme věděli, jaké jsou jak vysoké jsou ceny energií a, a podobně. To znamená, že mě by zajímala úplně základní otázka. Co se změnilo od října, listopadu, prosince, ledna února letošního roku teď v momentě, kdy vláda schválila tento balíček. Protože to není srovnání situace teď a před volbami. Jo, tam já to beru, že to ten slip je nedodržen. Ale opravdu nechci být hnidopih. Já srovnávám jejich tvrzení před několika týdny a měsíci a to, s čím, s čím přišli. Ale jdeme dál. Jeden takový nej, z nejhezčích, nejkrásnějších momentů v této věci pak bylo oznámení šéfky TOP 09, že se jí podařilo výměnou za nulovou spotřební eh, daň eh, u vína eh, vyměnit eh, nulovou DPH pro Knihy. To vidíte tady. A kde ona popisuje, jak se rodila ta dohoda o konzolidačním balíčku. Co je na tom celkem zábavné, možná bych řekl smutné, že v momentě, kdy se ta informace dostala ven, tak zároveň ven se dostal informace. Od nakladatelů, kteří řekli: Tuzemští nakladatelé přivítali nulovou daň z předná hodnoty na knihy, usilovali o ní léta. Prostor pro zlevnění knih podle nich ale není. To znamená, tady je jakoby celkem krásná ilustrace toho, co se děje, když bude klesat e, ta daň, jak se to promítne potom pro ty koncové uživatele, pro ty spotřebitele. Tady ta daň klesla z 10%, nebo klesne z 10% na nulu. Přesto to nebude znamenat zlevnění knih, jak tady vidíte. Jak tedy můžeme věřit tomu, když u potravin klesne DPH z 15 na 12, což je pouze o 3% body, že se to okamžitě projeví ve zlevnění těch potravin. Já mám v tomhle tom velké obavy. Tak, a to jsme, to jsme teda doposud byli na straně těch daní, to znamená zvýšení příjmu. A teď jsme na straně úspor. To znamená tam, kde se mělo původně jakoby nejvíce, nejvíce škrtat. Říká se, že se má, že údajně vláda, že bude dvě třetiny, že budou škrtat a jenom třetinu vyberou navíc. Tak, ale jaká je pravda? Pravda je taková, že v těch škrtech v těch úsporách je to postavené na vodě, protože tam ta největší položka je 54 miliard, to jsou škrty v nějakých dotacích. No a když se potom podíváte, jaké ty dotace, co by to mělo být, tak najednou zjistíte, že třeba by se měl opět vrátit ten příspěvek, poplatek za podporu obnovitelných zdrojů. Jo? Pak tady vyšel článek v respektu, že to vlastně jde o fintu, že nejvíce ušetří tím, že skončí pomoc s drahou elektřinou. No a na to ministr financí reagoval, že pak když se podíváte do těch textů, do těch článků, které vyšly v médiích, tak ty se potom e, saktualizovaly, e, že podle ministra e, Zbiňka Stanjury e, nakonec to tedy budou řešit zase úplně jinak a, a to tak, že příspěvky na zelenou elektřinu se nepřehodí zpátky na spotřebitele, ale z větší části se skutečně zruší. Takže se zruší. Takže můžeme očekávat i třeba nějaké e, soudní spory. Ale oni s tím vlastně původně počítali. Takže oni vlastně dneska tu úsporu, do té úsporu dali věci, které v momentě, když ty novináři a my jako opozice jsme šli do těch vnitřností, do těch detailů, jaké jsou teda ty úspory? Kde je těch 54 milionů? Z čeho se to skládá konkrétně? Tak se zjistilo, že se to skládá z něčeho, co buď se bude dít automaticky, protože ceny elektřiny a plynu klesnou a klesají, takže tam ty, ty, výdaje nemusí být takové, jak se původně plánovalo, ale to by se dělo i bez balíčku. A nebo, že to vlastně ta vláda přehodnotí. A já, když jsem byl v neděli v nedělní partii na CNN Prima News, tak vlastně mi tam koaliční poslanci řekli, že mají ministři úkol tohle to vlastně zveřejní teda dohromady do září. Takže my na jedné straně máme jisté zvýšené daně a ty mají tvořit jenom třetinu, ale ty jsou jisté. A pak máme tady dvě třetiny něčeho, co má stát uspořit, začít u sebe, ale to jisté není, protože my doteďka nevíme, co by to mělo být. Tak, no a my jdeme dál a to mě přijde také celkem úsměvné ten princip NIMV. Not in my wallet. Vy to asi znáte, takový ten princip NIMBY. Not in my backyard. Postavte to všude, jenom ne u mé zahrady. Nebo u mé ulice, nebo tam, kde bydlím. V tomhle případě je to škrtejte všude, jenom ne v mé peněžence. Tak a tady za všechny jsem si vybral mého oblíbence, novináře Petra Honzejka. Ten ještě dva dny předtím, než to bylo zveřejněno, napsal. Česko je země nejde to. Pořád se mluví o reformách, ale když chcete cokoliv reálně udělat, třeba i takovou jednoduchou a jasnou věc, jako srovnat zdanění vína a jiných typů alkoholu, tak to nejde. To je ta narážka na tu nulovou daň u tichého vína. No a protože nic nejde, tak Česko trčí tam, kde trčí a hraje pod své možnosti. Aby dva dny poté, když se zjistilo, že by noviny spadly do té základní sazby DPH 21., napsal, se zvýšením daní na tisk si musí Petr Fiala dělat legraci. Kope tím do seriózních médií. A ne, není to jako daň na víno. Zdravé mediální prostředí není neřest, nezávislá publicistika se nedá dovést ciziny, víno není antidotum proti nepřátelům západu. Jinými slovy, jak říkám, škrtejte všude, jenom ne zrovna u mě. No a poslední poznámka k tomu vládnímu balíčku je článek pana Šafra z Fórum 24, který nejenže kritizuje opozici, že si dovolila kritizovat tento balíček, a ten jde ještě dál, ten kritizuje i média, že média to kritizují. To znamená, sdělovací prostředky by zřejmě měly vládu za každých okolností chválit. Dokonce tam používá slova jako, že je populistická. Takže média už, už i média jsou populistická. Nejenom lidi na ulici, kteří protestují proti vládě, nebo opozice, ale už i média. Dokonce tam vyčetl třeba denníku N, který se mnou dělal rozhovor, že vlastně ten, ten rozhovor a udělal z toho rozhovoru udělal nějaký titulek a on tam v tom článku kritizoval, že vlastně tím dává prostor opozici se strefovat do vlády. Takže by buď to znamená, že Deník N. měl zvolit jiný titulek, který nebyl tak útočný vůči vládě, jiný titulek toho mého rozhovoru, anebo by měl Deník N. se mnou jako s opozičním představitelem rozhovoru nedělat a dělat to pouze s koaličními poslanci, protože jinak si tu jeho kritiku vysvětlit nedovedu. Tak, myslím si, že jsem to téma vyčerpal a my jdeme na ochranu spotřebitele. této rubrice se budu stručně věnovat penzijnímu spoření a stavebnímu spoření, protože u obou dvou se čekají změny. Začnu penzijním spořením. Tam to dneska funguje tak, že je státní příspěvek od určité výše, která začíná na 300 korunách měsíčně a je limitovaná do, vlastně ten další limit je 1000 korun, kdy dostáváte 230 korun, to je to maximum. Pak ať už spoříte víc, tak už další státní příspěvek nedostáváte, ale můžete z to odečíst z daní. Tak, to by se mělo posunout, ten nový státní příspěvek by začínal až od 500. Ta motivace je jasná, aby lidé více spořili na stáří, to si myslím, že je v pořádku. A neskončilo by to tou tisícovkou, těma 230 korunama, ale skončilo by to 17 sty korunama měsíčně, kde ten maximální příspěvek je 340 korun. Takže i, to daňové, i ten daňový odpočet by byl pak vypočítán od těch 17 set více, kdo by chtěl spořit víc. To si myslím, že je v pořádku. Tahle změna, já to budu i nadále sledovat, budu vás tady o tom informovat, protože to jsou ty dlouhodobé produkty, které si myslím, že je dobře, Dobře, aby je lidé jednak měli, a jednak, aby, t, aby stát v této věci dělal ty změny směrem do budoucna, a aby skutečně lidi motivoval spořit na stáří, na stará kolena, aby to dávalo pro ty lidi nějaký smysl. Tak tady bych to hodnotil pozitivně. Druhá změna je stavební spoření. To jsme zase zpátky v tom balíčku konsolidačním. Tam je návrh, že se z těch současných dvou tisíc sníží ta podpora maximálně na tisíc korun ročně, s tím, že už by to ale nebylo od nových smluv, ale i od těch stávajících od příštího roku, to znamená od roku 2024. Za mě tohle to nepřímá retroaktivita, a tady na rozdíl od toho prvního to nehodnotím pozitivně. Myslím si, že takhle by se ty změny dělat neměly. Protože to snižuje důvěryhodnost a důvěru lidí v tyhle ty produkty, kde ten stát něco garantuje. Máme to prostě podepsané u toho stavebního spoření, tak je potřeba to dokončit minimálně do té vázací doby, do konce váza, vázací období, to je 6 let. A to ještě pozor, samozřejmě lidé spoří ve stavebním spoření do naplnění cílové částky ideálně. Protože z té, z té cílové částky se na začátku platí nějaký e, poplatek. Podle informací ministerstva financí budou nově moci poskytovat produkt stavební spoření i přímo banky, nejenom stavební spořitelny, kterých je dneska pět. E, a e, ty úvěry ze stavebního spoření se budou poskytovat zejména na realizaci energeticky úsporných opatření pro domácnosti. Tak, to je možná v pořádku, ale e, já jsem panu ministrovi financí nabízel, aby jsme společně našli nějakou cestu, aby jsme zmodernizovali ten produkt stavební spoření, který letos oslavil 30 let. A to tak, právě aby se nezrušila, nesnížila ta důvěra v ty produkty, které garantuje stát ze strany spotřebitelů. Tady je dneska živých 3,2 milionů smluv ze stavebního spoření. Pojďme je modernizovat, třeba právě směrem k tomu, aby ten příspěvek se dal tomu, kdo skutečně pak ty peníze použije na, na tu výstavbu, rekonstrukci. To, co vyplývá z názvu stavební spoření. Aby to nebyl jako druh spoření. Ale až od nových smluv. Zároveň bych třeba se já dovedl představit, že bych i ten příspěvek pro tyhle účely zvýšil. A ten, kdo by to nepoužil, tak by neměl žádný příspěvek. To si všechno já jako dovedu, tohle to představit. Protože když se někdo jenom spořit, tak může najít velmi jednoduše jiný nástroj. Například začne tím nejobyčejnějším spořícím účtem. Ale vlastně říct, že z těch dvou tisíc to se seknu na tisíc korun i, stav, i stávajících smluv, mě prostě za mě, mě to v pořádku nepřijde. Jenom připomenu, že na začátku stavební spoření tam příspěvek státu byl 4500 korun. Teď, jak se to sesekne, tak to bude 1000 korun. Když tomu přičtete inflaci a všechno za těch 30 let, tak těch tehdejších 4,5 tisíce je, jako by dneska bylo, teď tady hodím přes palec, 10 tisíc jo, v tom poměru. Takže ten příspěvek, aby to mělo opravdu smysl pro ty lidi, by měl být naopak někde úplně jinde, a ne aby šel směrem dolů. Takže za mě spíš ten produkt v tomhle tom se utlumí a opět se sníží důvěra lidí v ty věci, které mají mít dlouhodobý, dlouhodobý charakter. Každopádně bude o tom určitě velká debata v poslanecké sněmovně. Já se tomu stavebnímu spoření budu věnovat a budu tlačit na to, aby se skutečně ten produkt modernizoval, ale aby se tak dělo předvídatelným způsobem. Aby prostě minimálně se nechali dojet ty vázací doby. Tak a my jdeme dál. oblasti politické hyperkorektnosti to dneska budou dva příspěvky a oba vlastně se váží ke změně pohlaví. Začnu takovým smutnějším, oni jsou v zásadě smutné oba, podle mě. Ten první příspěvek se týká Daniela Závířová, který před šesti lety přesvědčil komisi odborníků o tom, že je žena. Tak dlouho je přesvědčoval, že přesvědčil v 18 letech prošel operativní změnou pohlaví a z muže se stal ženou. V červnu bude muset, jak jsem si tady dočetl v tomto článku, tu komisi přesvědčit znovu, tentokrát o tom, že muž uvědomil si totiž, že ženou není, nikdy nebyl a už ani být nechce. Takže někde v tom kolečku těch různých zdravotních vyšetření asi nastala chyba. Daniel je, jeden z těch, u nich. Se takto zásadní nevratná operace neměla vůbec uskutečnit. No, ale kdo za to nese tu generální zodpovědnost? Ptám se já. Řeši totiž měl, podle doktorů, teď úplně něco jiného. Až později mě byla diagnostikována hraniční porucha osobnosti, deprese, úzkosti. No, já tady o tom se zmiňuji proto, že prostě dneska jsou to takové ty trendy věci. Jo, nechte, ne, nepište ani do občanky, e, jestli muž, žena, ne, nepište to do rodného listu, jestli se narodil kluk, holka. E, to dítě si to potom rozhodne samo. Teď jsem se tady o tom kolikrát zmiňoval. Tady vidíte krásný příklad člověka, který se teda rozhodne podstoupit tu operaci a teďka vlastně zjistí, že to je chyba. No a budeme teďka v tom systému hledat, kdo ji udělal. Jestli doktoři, nebo ta společnost, nebo on sám, to prostě i za mě, pokud někdo, tak za mě ti hyperaktivní aktivisté, které tohle v těch mladých lidech vzbuzují, že dneska vlastně můžou cokoliv a vlastně útočí na všechny ostatní, kteří by si dovolili myslet něco jiného. Já si dovedu představit i ten tlak na toho, psychologa nebo psychiatra, který by to takovému člověku rozmlouval, že je transfobní nebo že, že nemá rád trans, transgender lidi, že prostě že se tomu tomu modernímu trendu jak se brání. Takže si dovedu představit, že ti doktoři prostě nechtějí podstupovat tenhle ten tlak. Takže jak vidíte, takhle to, Takhle to někdy, neříkám vždycky, ale takhle to někdy dopadá. Ten druhý případ mě zaujal. Tam je otázka, jestli toho ten člověk bude litovat nebo ne. Tady toho, člověk, tady toho ten Daniel lituje. Transgender žena znásilnila kamarádku svým penisem, čeká jí mužské vězení. To znamená, že bude v mužském vězení, ne v ženském vězení. Možná v jiné době by to skoro bylo úsměvné. Tady zase je to až skoro je to smutné, je to k pláči, vlastně, co se dneska vůbec děje. To je případ, který se stal ve Velké Británii. Takže dva takové jakoby podobné, podobné věci. Nevím, co k tomu více dodat. tam jdeme na podrubriku dvojí metr. A v této se navážu na ten konzolidační balíček. I tam jsem našel dvojí metr, skoro bych řekl úplně typický. Pamatujete si, jak běželi vtípky na to, že Andrej Babiš má klasický kalendář, kam si jako ručně něco píše, vytiskne, nemá to v počítači, nemá to v mobilu. Tak a ty forky na to. Toto, co vám teďka přečtu, pronesl minulý týden v rozhovoru minister financí Zbiněk Staňura. Debatovali jsme jednotlivá opatření, měli jsme na to vytvořený elektronický nástroj v Excelu, který nám pomáhal počítat dopady takových opatření. Bylo to velmi přehledné, musím se pochlubit, že to jsme vytvořili tady na ministerstvu financí. Takže vlastně eh, nic proti tomu, ale když se podíváte eh, práce v Excelu, eh, tak mám tady pro vás odkaz, tak je dneska v zásadě úkol pro, nebo vlastně snadná práce pro absolventa základní školy. Tady jsem si našel pracovní list, kde oni už běžně řeší úlohy v programu Excel. No a minister financí se vlastně hrozně chlubí, jak je to perfektní, jak je to moderní, že vlastně ten balíček, který teďka v médiích, tak všichni probírají, tak se nám všechno řešilo v excelovské tabulce. Tak jasně. Umíte si představit ten dvojí metr, kdyby tohle prohlásil někdo z hnutí Ano. No tak už by běžely, že jo vtípky o excelovských tabulkách, všude na sociálních sítích. Tak Takže toho jsem si nemohl nevšimnout. Druhý dvojí metr je reakce ekonomky Heleny Horské. Ta permanentně jako expert radí politikům, co mají dělat, jaké mají mít návrhy, co mají použít, jaké nápady, nástroje, co všechno dělají politici špatně, jak jsou málo odvážní. Jo, jakoby jedna kritika za druhou, zejména předchozí vlády. Ovšem, tohle to Neplatí v momentě, kdy ona sama se dostane pod tlak. A to mě opravdu zaujalo. Jak Helena Horská vnímá kritiku Raiffeisen Bank, že její většinový rakouský akcionář stále provozuje jednu ze svých ceřinných bank v Rusku. Protože tam teďka oni měli nějaké rekordní zisky. A ona na to odpovídá. A ta odpověď mě opravdu zaujala a myslím si, že zapadá do toho dvojího metru. Zvenku to vypadá velmi jednoduše, ale ta skupina tam také zaměstnává tisíce lidí. No, tak tam zaměstnává spousta firm, které odešly z Ruska. A kdyby je propustili, tak část mužské populace prostě odejde na frontu. To je originální argument. Takže tam jde i o společenskou odpovědnost. Vlastníci navíc mají zodpovědnost i vůči svým akcionářům. Dodává Horská s tím, že jí osobně situace vadí a byla by pro odchod banky z Ruska. To musím tady férově Přečíst. Ale i nadále pro tu banku pracuje. Tak mě to tady prostě, já to jen dávám do kontrastu s tím, jak tato ekonomka jinak jako všechno ví, co dělají ty politici špatně. A tady, když se něco dotýkají, tak je tam tisíc výmluv, proč Raiffeisen Bank zůstává v Rusku a že to je vlastně zodpovědná, zodpovědná politika. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Teď vás asi překvapím, protože v této rubrice jsem vybral dva komentáře, které se týkají jedné události, kde se, byť jako opoziční poslanec, zastanu premiéra a prezidenta. Ale mě jde prostě o princip, který mi vadí. A když mi to vadí, tak je úplně jedno, že vlastně v této chvíli se zastanu koaličního premiéra a nového prezidenta. Jdeme na to. O co jde? Jde o setkání premiéra. Petra Fiali a prezidenta Petra Pavla s italskou předsedkyní vlády Giorgio Meloni. A jak to komentovali někteří za mě levicoví aktivisté nebo politici? Nejdřív Jakub Patočka. Toto setkání měl prezident odmítnout, a je to zatím jeho nejtěžší hřích, že se k italské fašistce Tulí Fiala je nechutné, ale odpovídá to reálnému trapnému postavení Odes v Evropě. Masaryk i Havel by se však této dámě vyhnuli velkým obloukem. A je to reakce na tweet Petra Pavla, kde on píše ze George Melony, sdílíme klíčové postoje, jako je podpora Ukrajiny nebo obezřetný přístup k Číně. Svoboda má svou cenu a pokud chceme i v budoucnu rozhodovat o svém osudu, musíme si ji umět uhájit. Oba jsme připraveni proto udělat, co bude potřeba. No a vlastně ve stejném duchu, na e, stejné setkání, tentokrát s Petrem Fialou, kde on píše s paní premiérkou Georgi Meloni, jsme projednali naši, e, naše pozice k evropské legislativě, především k Euro 7 a migraci. Mluvili jsme také o bezpečnostní obrané a energetické spolupráci. Ohledně normy Euro 7 sdílí Itálie stejně jako Česko silné obavy z vážných ekonomických problémů. Tak a tady na zase na to reagoval pirátský europoslanec Mikuláš Peksa. Není třeba pochybovat o tom, kde česká ODS stojí. Koketování s fašismem evidentně české vládě nevadí a dělá si z takového člověka blízkého spojence za mě naprosto nedůstojné a odpudivé. Ne, nesouhlasím. Prostě je to e, italská předsedkyně vlády zvolená v demokratických volbách je v pořádku, že se s ní sejde český premiér, je v pořádku, že se s ní sejde český prezident. Tady vůbec ke kritice není nic. Jenom tady připomenu obou pánům, jak Patočkovi, tak Pexovi, že se e, s ní sešel i ukrajinský prezident e, Zelenský. Tak to mě zajímalo, co by oni napsali ve vztahu k němu. No a než se rozloučím, tak tady mám zase takový klasický vtipný obrázek, který jste mi poslali, ten vyšel v Reflexu. Lídlovci, místo Lidovci, Lídlovci, vidíte to hezky, v narážce na, na Lidl a v narážce na návštěvu pana ministra zemědělství Zdeníka Nekuly, který navštívil Lidl, to by ještě nebylo tak, tak jako špatné nebo nejhorší, kdyby následně ovšem neinzeroval leták lídlu na svém Twitteru s tím, že řetězec si jako dárek k jednání s ministrem připravil slevičku pro spotřebitele ve formě mouky za pouhých 12,90. Takže až budete chtít nějakou levnou mouku, tak sledujte eh, tweety ministra zemědělství. Možná, že to nebude jen mouka, možná, že příště to bude něco jiného a pan ministr zemědělství bude zveřejňovat reklamní letáky i jiných obchodních řetězců. Takže je potřeba jej sledovat. Tímto bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. Opět připomenu v sobotu 20. května. Živák, posílejte mi dotazy, mějte se moc hezky a v sobotu naviděnou a naslyšenou.